Čus, já jsem Franta z Fiftu a v dnešním Kingdom tutorialu se podíváme na trik, který se jmenuje Clickback. Jeho výhodou je, že vám procvičí jak ken grip, tak sera grip. Trik vypadá asi takhle. A nebo sera grip verze. Protože Clickback procvičuje jak ken grip, tak sera grip, tak si v tomto videu rychle ukážeme rozdíly. Ken grip vypadá tak, že natáhnu prsty, položím si ken na ně a palec přiložím ze zora. V tomto gripu se vlastně dělají všechny klasické kendama triky. No a sera grip, ten je vlastně přesně opačně. Chytnu kendamu tak, nebo ken, jak kdybych chtěl psát spikem. Zároveň to nemusím držet přesně jako dopisku, můžu i takhle, jenomže dneska potřebuji kapy, takže kapy musí být volný, takže nejspíš tak, jak kdybych psal. A tohle to je sera grip. Takže ken grip, sera grip. Zároveň musím ještě říct, že tenhle ten trik je jako fakt super, třeba do nějakých flowček, pomůže vám jako rozvinout vaše kendamové schopnosti, zlepší vám jako koordinaci ruky a teď celkově se hodí jakoby ke všem trikům, vždycky se s tím trikem dá něco propojit, můžete s ním dělat fakt spoustu zajímavých věcí. Základ všech kapových triků, takže i Clickbacku, je naučit se používat kolena. Takže co bych doporučil naučit se předtím, než začnu dělat Clickback v jakékoliv podobě, tak je používat kolena. Což znamená, že vyhodím kendamu a pokusím se ji chytit s tím, že u toho dřepnu. Díky tomu mi kendama na sklejšku nevypadne a já můžu být přesnější a celkově jako můžu líp vidět, co se s tou kendamou děje, líp ji trackovat a nevypadne mi z těch chalíšků. To je takové jako asi základ, co tomu triku budete potřebovat a pokud nezbývá nic, než to jenom vyzkoušet. Napřed si ukážeme variantu v ken gripu, protože tu mám osobně radši. Vyhodím si kendamu do velkého chalíšku a nahnu ken tak, aby kendama vypadla a ji mohl vlastně koncem basecapu odpálit zpátky nahoru a chytnout s dřepem zpátky do kapu. Tohle je základní gro tohoto triku. Přijde mi, že hodně lidí dělá chybu, že vyhodí tam takhle do vzduchu a takhle to jako bouchnou. Jde to taky, ale je to hodně těžší a vypadá to něco hůř. Přijde mi prostě lepší tu kendamu nevyhazovat, ale nechat prostě tamu spadnout a odpálit směrem nahoru po tom, co ji vlastně tak jako nechám skutálet z toho kapu. A pak už jenom spajknu. Takže tohle byla základní ken grip verze a sera grip verze to je vlastně to stejný, jenom dám sera grip, takže chytnu kendamu tak, jak kdybych psal vlastně spikem a znovu udělám big cup. A je to vlastně podobně, když si dělali mošikame, jenom tu kendamu z toho big cupu nevyhodím na base cup, ale nechám ji z toho big cupu spadnout a base cupem ji odpálem a spikuju. Myslím, že k tomuhle tomu triku není nic moc víc co říct, musíte ho trénovat, není to nic těžkého. Zároveň pak můžete propojit jakýkoliv triky tím Clickbackem, například třeba jako ukážu tak pro zajímavost. Cokoliv prostě, to bylo jenom jako fakt, co mi napadlo jako první v hlavě. Mezi trikama to můžete používat, jakkoliv prostě propojovat nějaký jiný sérky a užívat si to, že prostě uděláte Clickback, pak jde kendamu a spajkujete. Tak jo, těším se na vás u dalšího tutoriálu. Příště už si ukážeme něco složitějšího, takže se na vás těším a vidíme se. Ahoj.